Perfektní hatchback. Každý z nás si pod tímto pojmem představí jiný vůz. V dnešním videu vám představím ten můj perfektní hatchback. Moje jméno je Mates a já vás vítám u dnešní recenze. Atraktivní design, sportovní nádech. I takto by se dala popsat automobilka Seat. Když ale přidáte sportovní podvozek, perfektní jízdní vlastnosti a vše zabalíte do stylového hatchbacku, tak vám vznikne Seat Leon FR 1.5 TSI. A musím říct, že to vůbec není špatný. Vypadá opravdu skvěle. Věřím, že se mnou souhlasíte. Námi testovaná výbava FR nabízí například tyto šedé doplňky v barvě Cosmo šedá, jako tahle maska chladiče nebo tyhle prvky na spodním nárazníku. No a co bych chtěl také pochválit, tak je full LED technologie našeho Leonu a vypadá opravdu skvěle. Světelný podpis Seat prostě umí udělat. RT Torax. Prodej, leasing a autorizovaný servisní partner těchto značek. www.rt-torax.cz. Než se vůbec dostaneme k jízdnímu testu a k jízdním vlastnostem Leonu FR s 1.5, tak co bych chtěl na začátek pochválit, tak je perfektní pocit a posed za volantem. Sedí se poměrně nízko, ale i přesto máte dobrý výhled a myslím si, že to sezení nízko k takovémuhle autu vyloženě patří, ale musím pochválit perfektní výhled. Perfektní i výhled vlastně z krajních, z bočních zrcátek směrem dozadu. No a ten pocit je tady opravdu parádní. To krásné tvarování palubní desky, to je prostě nádhera v tomhle sedět. A interiér na mě působí opravdu velmi, velmi dobrým dojmem. Pod kapotou našeho testovaného Leonu se nachází motorizace 1.5 TSI, o výkonu 110 kW, čili 150 koňských sil, s kroutícím momentem 250 Nm, což je docela slušná hodnota. No a naše motorizace je spojena výhradně, nebo v našem případě, s 6-stupňovou manuální převodovkou. My testujeme již zmíněnou 1.5 TSI, ten motor můžu jenom a jenom pochválit. Vyloženě miluje vysoké otáčky od 3 500, to opravdu začíná letět úplně neskutečným způsobem. To je jedna z věcí, co mě opravdu překvapila, ta dynamičnost toho motoru. Zrychlení jízdu nás to zvládne za nějakých 8,4, maximálka nějakých 221. Ale ten projev toho motoru je opravdu velice, velice dobrý. Myslím si, že pokryje to očekávání i náročnějších zákazníků, protože ten motor mě neskutečně překvapil. Možná je to i 6-stupňovou manuální převodovkou, která je velice dobře udělaná. Krátké dráhy, přesné řazení. Můžu docela pochválit i to zpřevodování, i když bych teda řekl, že například mezi jedničkou a dvojkou by ta dráha mohla být, nebo to zpřevodování mohlo být o něco kratší, naopak mezi trojkou a čtyřkou by mohlo být o něco delší. Ale to jsou jenom opravdové minima, na která se dá rozhodně zvyknout, protože jinak je to fakt zábavný.
stranu o spotřebu se nemusíte úplně bát. Naše konkrétní verze je zánovní vůz od RT Torax, má na je to 5000 km a průměrná spotřeba je tam 6,5 litru, což není vůbec špatné. Náš Leon má obuty 18-palcová kola FR Performance, která našemu Leonu vyloženě sluší, ale jak se říká, za krásu se musí trochu platit. A to je případ i našeho Leonu. V rámci 18-palcových kol budete platit hlavně za menší komfort, ale na druhou stranu, řekněme si to na rovinu, mít Leon FR s, dejme tomu, 16-palcovými koly s takovou pneumatikou je asi hřích. Co vypadá opravdu skvěle, tak je ta lehce svažující se střecha, což té linii hatchbacku a té karoserii vyloženě sluší. Ze zadní části bych chtěl pochválit propojené ledkové světlomety tímto proužkem, který samozřejmě svítí, vypadá to velice pěkně. Také bych chtěl pochválit ten font nápisu Leon, je to takový atraktivní font. Je tady příplatková parkovací kamera, bohužel ani při nějaké modernizaci nedošlo k přidání toho ostřikovače, což mě docela mrzí, je to škoda. Co mě obzvlášť mrzí, takže ani výbava FR nedostala alespoň jednu reálnou koncovku výfuku. Proč? To se musíte zeptat asi úředníků v Bruselu, ale myslím si, že tady tímhletím plastovým hnusem rozhodně planetu nespasíme. Když se podíváme do zavazadlového prostoru, tak ten má objem 380 litrů v tomhle základním rozložení, co je fajn, takže tady je dvojitá podlaha, tím pádem ten prostor se dá ještě zvětšit, tu podlahu dáte dolů. Po sklopení zadních sedadel naroste tento objem na hodnotu 1300 litrů, což není vůbec špatná hodnota na to, že tady máme hatchback. Bad Car Automička. Non-stop bezkontaktní mytí vozidel. K dispozici nedaleko zastávky Vřesinská v Ostravě Porubě. Aktivní pěna, kartáč, vosk a vysavač. Nejlepší péče o vaše auto na automičce Bad Car v Ostravě Porubě. My se nacházíme na zadních sedadlech Leonu ve verzi hatchback. Co bych chtěl pochválit, tak je pořád docela slušný prostor nad hlavou. Na to, že sedím sám za sebou, tak na prostor si tady vůbec nemůžu stěžovat. Chci pochválit, že i v hatchbacku je tady loketní opěrka. No a co se mi opravdu líbí, tak jsou tyto LED lampičky, které vypadají velice pěkně a ocením, že jsou v ledkovém provedení. My už se nacházíme na předních sedadlech testovaného Leonu. Co bych chtěl rozhodně pochválit a myslím, že mi dáte za pravdu, tak je tenhle krásně tvarovaný interiér, zejména tahle ta palubní deska s těmito tvary. Trošku mi to beznadsázky připomíná interiér nějakého si Lamborghini, například Huracán nebo tak, tak měl podobné tvary. Co bych chtěl pochválit, tak je tady základní audio soustava. Má 7 reproduktorů a hraje opravdu velice dobře a musel bych hodně přemýšlet, zda si připlatit za tu lepší audio soustavu. Co bych chtěl pochválit, tak je tady sportovní FR volant, perfektně padne do rukou, intuitivní ovládání, tohle můžu pochválit. Je tady 10,25 palcový virtual cockpit, opravdu se mi líbí, sad vždycky umí udělat i pěknou grafiku, takže nemůžu si na tohle vůbec stěžovat. Něco taky k virtuálnímu kokpitu, je nádherný. Opět můžu souhlasit, že SAT to dělá prostě jinak než Škodovka a Volkswagen a musím říct, že se mi to líbí, má několik druhů zobrazení, tenhle sportovní vypadá opravdu velice skvěle. Co mi ale na tom virtual kokpitu vyloženě vadí, tak jsou dvě věci a to, že tady nikde nemám teplotu oleje, teplotu motoru, vždycky to bývá tady v těch krajních místech, jde vidět, že tady to prostě není a vlastně nevím proč, což mě vyloženě mrzí, že tady nemám tyhle ty informace o teplotě. No a druhá věc je, do auta nastoupíte a spustí se vám samozřejmě Lane Assist. No a mě to upřímně vůbec nevyhovuje, někdy je to i nebezpečné, že například úzká cesta a vy se chcete vyhnout autu, co jede proti vám, tak se tlačíte na ten kraj, no ale asistent vás začne tahat zpátky, protože ježdíte na čáru, takže úplně mi to nevyhovuje. No a dostávám se k tomu. Vy, abyste to vypli, tak samozřejmě normálně zmašnete logo asistentů, což děláte správně. A dokonce se vám rozjede i možnost asistentů, já už ho mám teda, jak vidíte, vyplý. No ale úplně se vám změní celý virtual kokpit. Pane bože, proč? Proč si to musím zase znova naklikat do toho, kde jsem byl? To mi přijde úplně hloupý. Jsou tady FR sportovní sedačky, vyhovují mi, mají celkem dobré boční vedení,
Já bych si teda představoval trošičku ještě silnější to boční vedení, ale myslím si, že to je ideální mix pro většinu lidí, takže se v těch sedačkách víceméně najdou všichni. Je tady 8,25 palcový základní infotainment, který nabízí i Apple CarPlay, bohužel není bezdrátový, což je za mě asi největší mínus tohle infotainmentu. Co mě mrzí, takže například ovládání jízdních módů není vyvedeno někde na nějakém odděleném tlačítku. Musíte se v tom proklikat v menu, najít si tady Drive Profil, případně vlastně si to můžete tady na té liště navolit, která ale mimochodem vám začíná vždycky s asistentama nebo s něčím takovým, tady s tímhle. Takže vy musíte swipenout a dostat se k těm jízdním módům a tam si to potom už naklikat podle sebe. Takže to mě trošičku mrzí, ty jízdní módy. Bych chtěl mít více po ruce. Tím rozhodně souvisí, tak je ovládání klimatizace, to je oddělené v infotainmentu, není na to tady žádná ani dotyková plocha. Musím říct, že na to, jak jsem vždycky chválil Seat za to, že dělá odlišný infotainment, že ho dělá hezčejc než Škodovka a Volkswagen, tak to platí, ale připadá mi, že tady s tímhle už to trošku přehnali, je to docela nepřehledné, vůbec mi to nevyhovuje. Musím uznat, že ten infotainment se trošku i seká, takže tohle úplně není dle mých představ. Je fajn, že tady je teda vyloženě oddělená funkce, taková chytrá, kde si, teď mi to teda ani nejde spustit, protože nemám klimu. No vidíte, chci si spustit klimu a ono to nejde, až teď. No a v tuhle tu chvíli už máte tyhle ty fajn možnosti, že například volný výhled, zahřát ruce, chladit nohy, zahřát nohy, no a čerstvý vzduch. Takže tohle zase chválím, tohle je super, ale jak říkám, je to docela nepřehledné a musím říct, že mi to nevyhovuje. V rámci výbavy FR jsou změny také v podvozku, ten je o 15 mm nižší oproti klasickému Leonu, no a změna je také v nastavení tlumičů, které jsou nově tuší. A výsledek opravdu skvělý. Co se týká podvozku, tak ten bych řekl, že příjemně drží, nemám s ním vůbec žádný problém, akorát při vyšších rychlostech už začíná docela tancovat na cestě, takže musíte znát nějaké limity. Já jsem to odpozoroval, že při nějakých okresních cestách už kolem těch 130-140, při zatáčkách samozřejmě a nerovnostech, už to potom začne tancovat, ale jestli se budete vozit v nějaké normální míře, tohle berme jako testování, tak vás to rozhodně bude bavit a pokryje to vaše očekávání. Za mě by mohlo být trošičku tuhší řízení, mám ho ve sportovním módu, ale připadá mi, že by to mohlo být ještě o něco tuhší to řízení. Co se týká hluku, tak mi přijde, že ten podvozek není špatně, ale ani extrémně dobře odlučněný. Ten hluk se tady zkrátka prostě dostává, o tom žádná. Ale myslím si, že vás to nebude trápit, protože jinak ten podvozek funguje opravdu na jedničku. Přesné řazení, opravdu, já jsem naprosto spokojený. Nemám co tomu vlastně vytknout. Motor krásně jede v podstatě až do samotného omezovače, do 6000, stáhne neskutečným způsobem. A teď už jsme v té míře, že už ten podvozek začíná potom slušně tancovat. Teď jste to třeba mohli vidět. Kdy už nejede na tu nerovnost, poskočí to,
to je ono. Ale jinak... Klobouk dolů, Seate. Jakože nečekal jsem to vlastně vůbec takhle zábavný, když jsem si to auto přebíral. Jsem věděl, že to bude dobrý, Seaty umí dělat auta, ale... Aktuální nabídky Seatů... Toto je to nejlepší, co vám tahle španělská automobilka ze svého repertoáru může nabídnout. Na tohle bych si na rovinu zvykl a jo, tohle auto bych opravdu chtěl ve své garáži. No my už se tady nacházíme v samotném závěru recenze Seatu Leon. Pokud jste to dokoukali až sem, tak vám děkujeme a doufáme, že jste se bavili stejně jako já, protože já jsem se opravdu bavil a i proto dávám Seatu Leon FR 1.5 TSI to nejvyšší možné hodnocení 5 hvězdiček. Děkujeme, že jste sledovali dnešní díl a těšíme se na vás. Zase příště. Čau!